videa, který bude na téma manipulace se psem. Protože manipulace je pro československého vlčáka v životě velice důležitá, musíme ho to učit hnedka od malinka. Tudíž, když si přivezeme domů takovéhle malé roztomilé 7týdenní štěňátko, je důležitý, aby během hry jsme ho různě přetáčeli takhle na zádíčka, aby nám ukazoval bříško, ale všechno tak, aby mu to bylo příjemné. Oni se vám u toho budou trošku spírat a vztekat. Také se neděste, pokud na vás československý vlčák, ale i jiný plemeno, během téhle manipulace nebo když ho budete chtít odněkať vyšťourat, začne vrčet. Je to úplně normální, pro ně je to takovej styl komunikace, rozhodně se nemusíte bát, že by to bylo kvůli agresi, že by byl dominantní, nebo že by chtěl se stát alfou a přebrat vaše místo ve smečce a podobné keci, co se všude píší. Je to prostě jejich normální zdroj komunikace. Když si přivezete domů takovýhle prťátko a ono na vás začne vrčet, tohle je zrovna Rolo, ten je takový klidnej, ten na mě asi vrčet zrovna nebude, ten se bude spíš trošku spírat, ale normálně takhle, když ho třeba přetočíte, tak oni zavrčí. V žádném případě toho pejska netrestat. Udělali byste si jenom problémy, buď by se vás ten pejsek potom bál, anebo naopak by se stal ještě více naštvaný a vrčel by víc a víc. Se československému vlčákovi něco nelíbí, umí vám to samozřejmě hnedka říct. Kroutí se jako užovka, kňourá, vrčí, taky umí i štěkat, už musí štěkat, víš, jo. Ale nesmíme se prostě dát, ta manipulace je důležitá. Potom, až to bude velký pes a bude se vám takhle spírat, tak už to tak veselý nebude, až bude mít třeba 35 kg. Takže když si pejska takhle vezmu, přetočím a on zavrčí, tak samozřejmě hnedka dělám, ty svině jedna! Tak v žádném případě. Nebo přitlačíme ho k zemi. Ne, nic takovýhleho. Řekneme mu úplně obyčejně klidným hlasem, no co blbneš, to se přece nedělá. Aby věděl, že se to nedělá, ale samozřejmě ho nehubujeme. Pokud jsme si to štěňátko teďka přivezli, je důležitý vybudovat si s ním nějaký vztah a ne hnedka ho kárat. Viď? No, musím si přece doma zvyknout. Ani potom, až potom si vlastně jakoby na sebe zvyknete, on vám bude důvěřovat, bude vás následovat, tak za to vrčení můžete samozřejmě ho nějakým způsobem pokárat. Říct prostě ne, nesmíš a tak dále. Ale rozhodně nikdy, ani když už bude ten pejsek větší, ho za to nebijte. Hezky v klidu, koukáme na tlapičky, odměňujte ho u toho, protože on pak zjistí, že to je vlastně úplně v pořádku a je to strašná zábava. Pojď, Rolo. No, jsi hodný chlapec. Hodný chlapec. Takže samozřejmě koukáme do uší, kontrolujeme očička. Hodný, Rolo. Hodný. Vydrž, broučku, už to bude. Koukáme se na zoubky. Prohlížíme packy. Otáčíme vzhůru. No jo. Kontrolujeme kouličky. Ocásek. Taky kontrolujeme kožíšek. A nezapomínáme pejska zvedat. Až nám ten pejsek potom vyroste a my vlastně s ním budeme po celou dobu štěněčího období i po celou dobu puberty tyhle tu manipulaci trénovat, tak potom u dospělého československého vlčáka se nebudete muset bát ho různě kontrolovat. Eni, ukaž, uši, pášák, očička, skvělý. Eni, ukaž zuby, otevři pusu a děti, otevři pusu, zuby, bezvadný, taky různě kontrolovat kožich, samozřejmě i packy, prohlížet kor při zranění, varlátka, tak ty Envička opravdu nemá, ocásek a samozřejmě v neposlední řadě zvedání. Což Envičce se teda zrovna moc nelíbí, ale ukážeme i zvedání. Ty jsi těžká!
Enička má 28 kg a já ji ze země nezvednu, takže jsem si ji dala na gauč. Eni, ničeho se neboj. Hop. Ale drž. To je pašák. Pašák seš. Hladná holka. Už jdeš dolů. Tohle to je Artex Envis Legacy a důležité pro manipulaci je také naučit psa vyčesávání. U štěňátka není potřeba ho nějak vyčesávat, oni mají tu štěněčí srst, ale aby si zvykl na malý hřebínek, aby mu to bylo příjemné, ono ho to krásně drbe. Já používám tehleten, s tímhletím se česal náš pradědeček ještě, je to takovej ten styl Johna Travolty z pomády, ale je úplně super, vyčesávám s ním i Envičku a lepší než Furminátor za 1000. Důležité je taky ještě učit psa otírání pacíček, když bydlí v bytě nebo v domě, vždycky, když přijde zvenku, aby znal utírání a samozřejmě ho můžeme utřít pořádně celého, takhle ho pořádně vydrbat, když ho budeme koupat. Viď, Artiku, je to úplně jedno, to je takový můj mazlík. A potom se nemusíme bát, že se to nebude dospělému pejskovi líbit. Dobré, děkuji. Taky je důležité učit psa na oboječek, aby se ho nebál, aby ho znal. Pro většinu pejsků oboječek znamená procházka. Takže manipulace klasická s oboječkem, to pejskové snáší úplně v pořádku. Někdy bývá problém s postroječkem u pejsků, proto je důležité to taky trénovat od malinka. A dáme jednu pacinu, to je kluk šikovný. A dáme druhou pacinu, máma přišla. Komu to dáváš? A zapneme. Někdy v tom ty pejskové nechtějí chodit, tak je potřeba vždycky jim to na chviličku nandat a zase sundat, odměňovat je u toho nandavání. Některé postrojky jsou přes hlavu, to se jim líbí ještě míň, takže je ideální prostě udělat takovej tunílek z toho. Já vám to ukážu, udělat takovej tunílek, tam, kde se strká hlavička, tady dát do brůdku a on tam tu hlavičku, ten pejsek vlastně strčí úplně sám. Takže já vám moc krát děkuju za shlédnutí tohohle videa, já se se štěňátky s Envičkou s váma loučím. A nezapomeňte, že vrčení je pro československého vlčáka, ale nebo i pro jiná plemena naprosto normální a je to pro ně komunikace. Tudíž my je netrestáme, ale vychováváme a učíme, jak to nedělat. Tak.